Pod skalí zbourali důkladně. To, co zůstalo, to by se dalo spočítat na prstech jedné ruky. Zbyl nám nejstarší podskalský farní kostelík svatého Kosmy a Damiana, připomínaný už roku 1178. Zůstal zaplať pámbu i památný plavecký kostelík svaté Trojice pod Emauzy. No a konečně slavná Vítoň, kde se vytínalo dřevo zvorů na zaplacení cla. A Vítoň je ojedinělej dům v Praze, protože je to vlastně jediný srub, který teda je zvenku nádherný, ale když se vejde dovnitř, tak člověk úplně tedy žasne. Páč, to je srubová stavba z nesmírně silných klád, původních, zachovalých, a ten interiér té Vítoně by měl každý tedy vidět. Páč, to je skutečný kouzlo, a pak tam vznikla slavná, přeslavná hospoda, která plavecká. A plavecký hospody, to snad byl největší vynález světa. Za vodou, za Vítoňskou hospodou. Já jenom se pamatuju třeba na Podskalskou radnici. To byl skutečně klenot takový lidovýho baroka. To bylo takový baroko od ruky, víte. Takový jako dělaný bez pravítka. To bylo to nádherný na tom. A takových domů tady bylo v Podskalí celá řada. Vzpomínám na takovou Václavskou ulici. Tam byly domky vorazů a měli takový krásný jména u pěkných a u sluníčků. A což teprve, když se vešlo do dvora, tam byly prvky teda do renesanční a i románský někde. A teď, když jako si to všechno spojíte s tím, co na tom dvorku stál flašinetář a vyhrával na flašineta, teď tam všude vonilo to dříví, tak ono, ta vzpomínka je krásná na to. Domky a ohrady už nestojí, ale co nikdy nezmizí, to jsou Podskaláci, jejich chlapství, národní hrdost, furianství. Tak takhle to bylo, ano, Pražani chtěli ty svoje věci, ty Zikmund jim je nechtěl dát, ty kompaktáta, to přijímání podobojí, a byl to strašný zprosták, až jim vzkázal, naseru tím v hrdla teda. A v ten moment Podskaláci obsadili řeku a nepustili a dokázali vyhladovět celou tu posádku, že tedy nakonec vlastně způsobili její pád. Podívejte se, oni měli moc vymožností, oni moc mohli na vodě, ale ze všeho nejradši pytlačili, páč, v tom je určitá rozkoš, to se nedá nic dělat. Je to zakázané ovoce a to vždycky velice chutná. Z mého mládí pamatuju, že nejhlavnější pytlačení bylo s čezenem, bez práce a lehka. A nejhlavnější pytláci byli Šťávka Josef, Černý Antonín a Neboštík bratr Kedles. A v noci v 10 hodin udělali s motorkama na ně takovou zatahovačku, že Neboštík Pepi Šťáska a Neboštík Honza Černej už jim nemohli uniknout, jeli do vodovory propusti pod Jiráskovým mostem. Pepi Šťáska se dostal plaváním na ostrov Střelecký a Černej se tam utopil. Tak já jako kluk jsem chodil do Botiče. A to znamená, že jsem to hodil půl metru na ten kál, než to doplával do toho kál, už byl na tom. To bylo 10, 15, 20 kg ryb za dopoledne, že jo? Tak v neděli, když jsem šel odvádět ráno, tak mladý pane Platinek by potřeboval 5 korun foršus. Za 5 korun jsme šli v neděli na Střelák, celá rodina, tam byla střelnice a všechno, a měli se dobře. Ono se říká, že se dost vydělávalo. Ale největší úraz byly hospody. No. Ty spotřebovali hodně peněz. No, tenkrát se žilo, jenom hospoda. Já bych chtěl dodat tomu, že byli plavci, kteří zkrátka v letě plavali a v zimě chodili s veržínkem po nábřeží. Ano. A byli plavci, že neměli ani na kafe. No, to bylo jak, to byl jako dneska, život, že jo, to byl život. Kdo si toho měl ušetřit, to tak chodil jako pán. Tady hrála opravdu roli, a velikou roli, ta řeka.
A ty lidi měli opravdu tvrdou práci, kterou jim nikdo asi nezáviděl. On když takovej vor se rozbil a ty lidi spadli do vody, tak ty klády to pak dělalo strašný div. To byla nebezpečná plavba, že jo? Rozumím. Tam, když plavci už plouli a viděli, no, buď malá, malá voda, měli to tak, že se to kolíbalo, kozrcalo, že jo? Smekli, jak tady plavil, tam smekli a pokřižovali se. Jo. To vám letělo jako dráha. Teď jsme měli strach ze svatlantských proudů. Víte, z těch proudek v tom slapu, ta voda, jak tam lítla, tak jsme vůbec neviděli nic. To byli lidi s obrovskýma znalostma, ty znali každý kámen v řece, ty věděli o všem, co tam je, a to byli mistři plavby, ale i tak to pořád bylo velice nebezpečné. Když se mělo stát, buď to nad komorou, anebo takového něco, když bylo potřeba, tak se tam dala ten šrek, jak se říká. A v tom šreku mezi těma líhama byla takzvaná jehla. To byla silná kláda, 6 až 7 metrová, ta tam byla nastrčená. No a co se týče toho plavce Kráčmery z Podola, který se zabil v té roudnici, to bylo asi následovně. Jak ta jehla byla postavená, chytila za kámen, nadskočila, zvrátila se a rovnou ho srazila na pramen, praštila ho do hlavy. Ano, tvrdý byl život podskaláků. V létě voda a v zimě zase voda. Ať už to bylo ledování, nebo třeba prodej vánočních kaprů. No a aby to Podskalí bylo znovu celé, nesmíme vynechat Fišpanku, takzvanou Hnaneckou stanici a obecní Šatlavu. Když už se tam náhodou dostal roduvěrný Podskalák, no tak to bylo nejspíše pro tu jeho samorostlost a furianství. Ale i tady ve Fišpance si to hoši od vody uměli zařídit. Plavci kolikrát dostali na cestě pokutu, třeba plouli v noci a nebo měli větší náklad vrchní, tak buď dostali obyčejně zlatku nebo dva zlaté pokuty, ale ta se neplatila, tak šli do ty Fišpanky, si to museli odsedět. Tedy oni na to počítali, tak tam ráno přišli, poslali to bachaře třeba, se žbánem chodil pro pivo a když už všechny měli dost, tak byl tady odsezený a šlo se domů. To jsem chtěl říct, že tenhle primátor Dittrich, že to je taková z 19. století taková ústřední postava Podskalí. A byl to ohromný vlastenec, skutečně přítel Jungmannův, Palackýho, který nescházel při ničem, kde šlo o ten náš národní boj. A dostalo se mu tedy krásného ocenění. No to byla veliká chlouba pro Podskalí, že plavec se stává primátorem města Prahy. A on byl těsně podnikavý člověk a on tak dovedl jako působ, že zorganizoval paroplavbu pražskou a taky po zásluze jeden z prvních parníků a nejslavnější, to snad byl nejslavnější pražský parník, se jmenoval primátor Dittrich. Nevím proč, ale pak nějaká moudrá hlava přišla na to, že tenhle parník se má jmenovat Maxim Gorký. Řekněte mi, přátelé, drazí moji, jak tyhle dva lidi k tomu přišli. A tady sedí s náma pan Anton Kubát, který letos mu bude 99 let. A ten ještě primátora Dittricha osobně znal. A mě vždycky vyprávěl, když jsem potkal pana primátora, tak jsem smekl čepičku, pak byl malý chlapeček, tenkrát smekl jsem čepičku, říkal jsem, pochválen pane Kristus, pane primátore, a on mu dal trojník, vždycky mu dal trojník, aby si mohl koupit bonbon. V roce 1871 sešli se někteří plavci a majitele ohrad a založili vzájemně se podporující spolek plavců a rybářů a pobřežních. Vltavan podporoval své členy v stáří a v nemoci a sirotky. Přes celou okupaci jsme nikdy nezapomněli, že jsme Češi, že jsme Vltavani a že máme národní kroj. Podskalí jsem
vždycky mluvilo jenom česky, za nejhorších doby celá Praha němčila, tak v Podskalí neněmčil tedy nikdo. Tento prapor podle tradice byl vysvěcen v kostelíčku Plaveckém u Nejsvětější Trojice. No a kostelíček u té Nejsvětější Trojice, to skutečně byla taková jako malá akce zet v tom středověku, pak když se stavěli Emauzy, tak to oni dovedli se kolem toho točit a tady vzít nějakou kládu a tamhle vzít nějaký ten kámen a tak si pomaloučku tam ten kostelíček postavili. Tady byl jakýsi plavec, který si nechal na ten pál, si pořídil nový holinky. A ty holinky mu ten Švec ušil a oni mu byli malý. A když se vobul, tak zkrátka mu bylo do pláče, pojaž ho kuřího ho strašlivě bolelo. A tak udělal jednu jednoduchou věc, tedy což by asi někdo jiný kvůli bálu neudělal někde jinde. Vzal sekirku, zul se a dal nohu na špalek, a precizním, teda mistrovským sekem si úsek ten malíček. Zavázal obul a šel na bal. Na vltavanským bále se zkrátka Podskalí vždycky chtělo ukázat, že jo. A taky se ukázalo v plným lesku a se vším tím furianstvím a chlapáctvím. A to lítali skutečně jiskry tedy na takovým bále a už tam muzika jejich, kterou měli vždycky svojí. A tak to byla veliká událost pro celý Podskalí. Ano, staré Podskalí zašlo. Táhlo se tady od železničního mostu přes Vítoň až k dnešnímu Mánesu. Ale co nikdy nezmizí a zůstane navždycky, to jsou Podskaláci.